Vážení televizní diváci, před námi je vánoční zpravodajství Jindřichohradecké televize a než se do něj pustíme, dovolte mi, abych vám za celý náš tým popřála příjemné prožití svátků. Místní část Jindřichova Hradce Radouňka, jejíž obyvatelé a návštěvníci od srpna bojovali s uzavírkami silnic z důvodu rozsáhlé rekonstrukce, je už od začátku prosince znovu průjezdná. Opravy, na kterých se podílelo město společně se správou a údržbou silnicou, ale hotové jen z poloviny. Co se stihlo letos a na co se naváží na přes rok, prozradí už naše reportáž. Od 1. prosince je znovu otevřená páteřní komunikace v Radouňce. Práce na rekonstrukci začaly už v srpnu a kvůli komplikacím v průběhu oprav došlo ke 14-dennímu zpoždění ukončení prací. Na Radouňce se od 1. prosince jezdí. Předáno staveniště bylo v polovině srpna. Práce se měly provádět zhruba 3 měsíce. Došlo teda ke zdržení asi o 2 týdny. Takže z 15.11. se ten termín převzetí posunul na 30.11. Rekonstrukce Radouňky byla jedna z nejsložitějších akcí, které v posledních letech jsme řešili. Je to jednak samozřejmě dlouhodobá záležitost, protože v Radouňce se mluvilo o této rekonstrukci někdy možná před 15 lety poprvé. Samozřejmě bylo prvně potřeba udělat kanalizaci a pak následně začít jednotlivé ulice upravovat tak, aby celý ten systém pak byl funkční. Původní povrchová kanalizace byla na některých místech nefunkční, což se zjistilo až v průběhu prací. Rekonstrukce ale neřešila jen kanalizaci a nový povrch vozovky. Jsme museli řešit společné dílo mezi krajem a městem, protože kraj řeší komunikaci jako takovou. My jsme samozřejmě řešili s dalšíma firmama, jako je E.ON, rozvodné závody, výměnu plynového potrubí, výměnu přípojek, elektriky, výměnu nebo respektive vybudování chodníků a návazné úpravy na tu kanalizaci. Tato akce je sdruženou investicí města a správy silnic. Správa silnic zajišťovala vozovku, její konstrukci a odvodnění a zbylé objekty, sítě, chodníky zajišťovalo město. Rekonstrukce Radouňky ovšem ještě nekončí. Akce je rozdělena na dvě etapy. Ta druhá je naplánována na jarní měsíce a finance na ní jsou již zajištěny. Ta cena je zhruba 8,5 milionů v této etapě. Je vyřešená kanalizace Šeříková, je to dotažený k té páteřní ulici, bude se v druhé etapě pokračovat směrem na Perleťovou a bude se dělat samozřejmě samotná komunikace směrem do Staré Radouňky v té druhé etapě, která začne na jaře. Z naší strany ta částka byla vysoutěžená za zhruba 6 milionů 250 tisíc. V letošním roce byla proinvestovaná necelá polovina a zbytek práce bude odvedena na jaře. Z Jindřichova Hradce Petra Jahodová. Posledních pár dní mají obyvatelé Jindřichova Hradce na to, aby podali podněty ke změně územního plánu. Termín končí 5. ledna 2018. Současný územní plán Jindřichova Hradce je platný už od roku 2014. Každé 4 roky ale dochází k takzvanému vyhodnocení využívání územního plánu a plán je možné doplnit určitými změnami. Nebude ale měněna koncepce dopravní a technické infrastruktury ani urbanistická koncepce. To znamená, že se nebudou měnit vymezené koridory pro dopravu nebo technickou infrastrukturu. Podle stavebního zákona lze také vymezit změnou územního plánu další zastavitelné plochy pouze na základě prokázání nemožnosti využít již vymezené zastavitelné plochy a potřeby vymezení nových zastavitelných ploch. Z dotazy na změnu územního plánu je možné se obracet na inženýrku Petru Vozábalovou. Územní plán je v listinné podobě k nahlédnutí v kanceláři místostarosty města a na odboru výstavby a územního plánování. V elektronické podobě je kompletní územní plán k nahlédnutí na webových stránkách města www.jh.cz. Jindřichohradecká střední zdravotnická škola připravila stejně jako každý rok den otevřených dveří. Ten je primárně určen pro zájemce o studium a jejich rodiče. Vedle prohlídek učeben a ukázek první pomoci informovala škola také o změnách ve studijních oborech. Nově se totiž otevřou hned dvě zdravotnické třídy, zatímco od vzdělání v sociální oblasti škola upouští.
Střední zdravotnická škola v Jindřichově Hradci vychovává budoucí zdravotní sestry už dlouhou řádku let. Příští rok oslaví už 30 let od svého založení. Studium oboru zdravotnický asistent a zřejmě od příštího roku, a my v to pevně věříme, už to bude pak praktická sestra, i když se to o malinku zpozdilo a mělo to být vlastně už tento rok, tak to studium je poměrně náročné, jednak se skládá z předmětů všeobecně vzdělávacích, kde probíhá příprava na státní maturitní zkoušku. A pak je stěžejní samozřejmě také příprava odborná. První dva roky probíhá v odborných učebnách přímo ve škole plus odborné teoretické předměty. A od třetího ročníku, to znamená ve třetím a ve čtvrtém, dochází studenti na odbornou praxi do zdejší nemocnice. V rámci dne otevřených dveří měli všichni zájemci možnost navštívit odborné učebny zaměřené na chirurgickou část výuky i na tu interní. Mohli si zde prohlédnout moderní učební pomůcky a veškeré materiály. Také nově vybavenou jazykovou učebnu, moderní učebnu fyziky nebo i chemickou laboratoř, kde studentky prováděly zajímavé pokusy. Jako první jsme provedli zkoušku statečnosti, kdy jsme vlastně potřeli paní ředitelce ruku a skalpel jsme potřeli jinou látkou a ta zareagovala a vznikla strašení na krve. Pak jsme teda nafoukli balonek bez dechu, pomocí jedlí sody a octu obyčejně, kdy se spojily dvě reakce a vzniká vzduch, který to naplňuje. Tady chemii, takový ty hodně překvapující pokusy, jako teda vlastně ta zkouška statečnosti nebo ta letající plechovka. A když si můžu hlavně vymyslet něco sama. A najít si to sama. Jako tady lze, jako paní profesorka nám dává volnou ruku. Už během studia se většinou ukáže, jaký obor zdravotnictví je studentovi nejbližší. Studenti, které zajímá konkrétně první pomoc, mají navíc možnost spolupracovat s Jindřichohradeckou společností ProMedic. Tím, že tam jsou vlastně zkušení záchranáři a lékaři, tak nám umožňují poznávat a získávat nové zkušenosti. Zároveň můžeme chodit třeba na základní školy, kde vlastně můžeme prezentovat své znalosti a zároveň si zlepšovat i ty projevy před lidma. Během čtyřletého studia se budoucí zdravotníci potkávají nejen s všeobecně vzdělávacími předměty a odbornou teorií, ale na své povolání se připravují i prakticky. Obory vyučované na střední zdravotnické škole se mění v závislosti na potřebách ve zdravotnictví. Přijímací řízení, tedy kritéria, budeme vyhlašovat podle školského zákona v lednu, tedy 2018, pro jaro 2018 a vzhledem tedy k poptávce zase pracovního trhu po zdravotnických pracovnicích budeme přijímat dvě třídy zdravotnického asistenta, tedy 60 žáků. Přijímací zkouška v prvním kole, jednotná přijímací zkouška z matematiky a z českého jazyka a dále to budou potvrzení o lékařské způsobilosti a potom samozřejmě prospěch ze základní školy. Kritéria budou zveřejněna tedy na webových stránkách školy, v úřední desce a kdokoliv z uchazečů má tedy možnost si tam ty informace přečíst. Z Jindřichova Hradce Petra Jahodová. Literatury a výtvarna milovní občané Jindřichova Hradce si již zvykli na každoroční vyhlášení soutěže Jindřichohradecký textík. Požádali jsme dlouholetého člena poroty, pana Jiřího Langera, aby nás seznámil s letošními podmínkami soutěže. Nakladatelství Jan Medek Epika vyhlásilo na podzim už osmý ročník literární a výtvarné soutěže Jindřichohradecký textík. Příspěvky je nutné podat do 15. ledna 2018. Soutěž jako vždycky tedy je v té literární soutěži jak v proze, tak v poezii a je rozdělená podle věku do dvou kategorií, do 14 let a od 15 let až do nekonečna. Výtvarná soutěž není věkově omezena. Každá z kategorií má za úkol zpracovat své téma. V té výtvarné soutěži je jediné téma a to je ukradená vzducholoď. Docela bych řekl neobvyklé, neotřelé téma. Mnozí z nás si vzpomenou na stejnojmenný film Karla Zemana. V poezii do 14 let, kdyby prase mělo křídla, opět to evokuje jeden krásný pořad Petra Zkoumala. Proza do 14 let na mostě mezi měsícem a sluncem, na mostě mezi měsícem a sluncem a poezie pro ty dospělé nebo od 15 let je
slušná báseň o neslušné věci, taky dost neotřelé téma, a v proze Kocourkovští nového věku. Zajímá nás samozřejmě, jestli se počet odevzdaných textů a jejich úroveň v průběhu let zvyšuje. Každý rok je trochu jiný. Můj názor je, že kvantita není všechno. Samozřejmě, že pořadatel vítá, když ten zájem je větší. Mě spíš zajímá, tak samozřejmě, nebo všechny nás zajímá ta úroveň. A vždycky se najde každý rok nějaký talent. A potom je taková ta zajímavá věc, že vždycky jeden z těch vítězů dostane šanci na příští rok připravit knihu, kterou mu nakladatelství Epika vydá, a myslím, že to může být hezký začátek literární kariéry. Přestože vítěz může být v každé kategorii jen jeden, zajímavé příspěvky najdou své místo v každoročně vydávaném sborníku. Kromě těch ocenění v každé kategorii, prvních většinou 3 míst, porota potom dělá ještě širší výběr, tak aby se shodla na výběru nejen těch vítězných, ale těch zajímavých a lepších prací, protože každý rok vlastně výsledkem toho ročníku, toho textíku je literární sborník, samozřejmě doplněný ilustracemi z té soutěže vlastně výtvarné. Uzávěrka soutěže je 15. ledna 2018 a výtvarné příspěvky je možno posílat na adresu nakladatelství Epika Měřijovského 678 Jindřichův Hradec a nebo předat osobně na téže adrese. Literární texty je nutné poslat elektronicky na textik@epika.cz. Vyhlášení výsledků potom proběhne 5. dubna. Z Jindřichova Hradce Petra Jahodová. Čas mezi svátky si mohou obyvatelé i návštěvníci města zpříjemnit návštěvou zajímavých expozic a výstav. V následujícím příspěvku jsme pro vás shrnuli, jaká muzea během vánočních prázdnin v Jindřichově Hradci fungují. Velkým lákadlem ve vánočním čase je v Jindřichově Hradci prohlídka největšího pohyblivého betlému na světě, krýzových jesliček. Ty jsou v provozu až do 6. ledna v muzeu Jindřichohradecka, které funguje denně včetně pondělků i během vánočních svátků a štědrého dne. Jenom 24. prosince a na Silvestra je otevřeno pouze do 12 hodin. Mimo jesliček je v muzeu Jindřichohradecka na Balbínově náměstí k prohlédnutí také výstava jindřichohradeckého malíře Jana Autengrube. Až do 30. prosince každý den mimo štědrý den je otevřený také kostel svatého Jana Křtitele s přilehlou chodbou kláštera minoritů a výstavními muzejními prostory. Ty zdobí betlémy a vánoční práce od žáků základních a mateřských škol a právě pro nejmenší je tu k prohlédnutí i výstava Afrika hravá. Ta prozrazuje, jak si hrají děti právě na černém kontinentu. Otevřeno má i muzeum fotografie a moderních obrazových médií, a to každý den mimo štědrý den až do 30. prosince. Návštěvníci tu uvidí práce Jiřího Škocha. Písecký fotograf se zabývá hlavně tvorbou fotomontáží. Jeho výstava v Jindřichově Hradci je retrospektivní a ukazuje průřez celoživotní tvorbou. Přízemní prostory muzea, kde se nachází třeba i výstava jindřichohradeckého Peparaciho Josefa Béma, jsou navíc až do konce výstavní sezony přístupné zcela zdarma. U muzea fotografie ještě chvilku zůstaneme. Na jeho vánoční výzdobě se totiž letos podílí jindřichohradecké děti. Na vernisáž výstavy jejich vánočních stromků jsme se zajeli podívat také s naší kamerou. Muzeum fotografie a moderních obrazových médií v předvánočním čase okrášlili děti z místních základních a mateřských škol. Přízemní prostory lemuje alej vánočních stromů nazdobených školáky a předškoláky. Slavnostního zahájení stromkové výstavy se ujala 3. mateřská škola, která zařídila vystoupení dětského sboru Koťata. Losovala se taky dětská přání Ježíškovi ukrytá pod stromky a vernisáž posloužila ještě k vyhlášení letní soutěže Jindřichohradeckého infocentra Poznej Hradec. Vánoce tak město vylepšilo hned 3 výhercům, kteří se v létě vydali po zajímavých místech Jindřichova Hradce s interaktivním průvodcem a pod stromeček teď dostanou tablet. Milovníci železnice mají možnost trávit sobotní odpoledne stylově na kolejích. Jindřichohradecké místní dráhy pořádají 30. prosince tradiční jízdu parní úzkokolejkou. Výlet doplní třeba i vypouštění lampionu štěstí.
Poslední příležitost svést se letos parním úzkokolejným vlakem budou mít zájemci 30. prosince. Jízdu zimní krajinou uvítají nejen nostalgičtí milovníci staré techniky, ale i rodiny s dětmi. Parní vlak vyjede z Jindřichova Hradce odpoledne ve 3:45. Cílovou stanicí se stane nádraží Kunža Klomy. Už za nadcházejícího šera se tu parní lokomotiva obrátí a takzvaně dozbrojí. Program tím ale zdaleka neskončí. Na nádraží ve Střížovicích na vás čeká ještě vypouštění Lampionu štěstí. Do Jindřichova Hradce se parní vlak potom vrátí v 17 hodin 36 minut. Děti mladší 3 let pojedou zdarma a s ohledem na velký zájem doporučují Jindřichohradecké místní dráhy rezervovat si místa předem. Podrobnosti najdete na webu www.jhmhd.cz. Jindřichův Hradec bude společně s občany vítat rok 2018. Na přesný čas i program novoročního setkání jsme se byli zeptat tiskové mluvčí radnice Karolíny Prušové. Město Jindřichův Hradec zve občany a návštěvníky města na slavnostní novoroční ohňostroj, který se bude konat 1. ledna v 17 hodin na náměstí Míru. Začneme krátkým pozdravem pana starosty. Následovat bude časozběrný snímek z roku 2017, který pro nás připravila Jindřichohradecká televize a jmenuje se Takový jsme byli v roce 2017. Tento snímek bude mít asi tak 8 minut a následuje potom novoroční projev starosty města Stanislava Mrvky. Potom to proslovu bude odpálen z městské věže slavnostní ohňostroj. Jindřichohradecká farní charita stále hledá tři krále pro charitativní sbírku 2018. Ta se na Jindřichohradecku oficiálně rozběhne 2. ledna v kapli Maří Magdaleny, kde se také chystá hudební vystoupení. Chtěla bych vás tímto srdečně pozvat na slavnostní zahájení tří králové sbírky, které proběhne dne 2.1. od 18 hodin v kapli svaté Máří Magdaleny. Na programu zahájení tří králové sbírky bude pár slov z úst jindřichohradeckého starosti pana inženýra Stanislava Mrvky. V průběhu večera uvidíme i žehnání koledníkům v jejich dalším počínání. Žehnat bude pan magistr Josef Gumenický. Celým večerem nás bude provázet i pěvecký sbor Smetana. Určitě se je na co těšit, přijďte, rádi vás uvidíme. Také bych chtěla připomenout, že stále hledáme dobrovolníky na tříkrálovou sbírku. A to nejen dobrovolníky, kteří by nám pomohli se samotným vybíráním, ale i lidi, kteří by nám pomohli se sestrojením slavnostních kostýmů. Z dobrovolníků utvoříme skupiny po třech kolednicích, z nichž jednomu z nich musí být nad 15 let a tento se pak stane vedoucím skupiny. Sbírku pořádáme jak v Jindřichově Hradci, tak i v jeho okolí. Pokud tedy nejste přímo z Jindřichova Hradce, nezoufejte, rádi využijeme i vaší pomoc. Pokud se skutečně chcete tradiční tříkrálové sbírky zúčastnit, prosím, kontaktujte nás prostřednictvím e-mailu na adrese info.jhradec@dchcb.charita.cz a nebo volejte na telefonní číslo 731 604 554. Kostel svatého Jana Křtitele opět po roce zdobí betlémy. Tentokrát z dílny jeho českého řezbáře Jiřího Birgera. Desítku betlémů a 20 dalších unikátních dřevořezeb si můžete přijít prohlédnout až do konce roku. Jiří Birger se dřevem pracuje už 35 let. Inspirací a prvotním impulzem mu byla láska k trampování a vyřezávané totemy. Jeho hlavním tématem jsou ale výjevy z Bible a také betlémy. 10 z nich utváří vánoční atmosféru v kostele svatého Jana Křtitele. On vyrábí betlémy, které jakoby jedny z mála, do kterých je vidět, že ten autor vložil celou svoji duši. A je to člověk, který je neustále nespokojen se svou prací, takže neustále ty betlémy předělává, vylepšuje, ale pořád to vede se takové nějaké to opravdu duchovní poselství, to znamená něco, co chce vzkázat lidem. Takže tím jsou úplně ty betlémy, bych řekla, úplně unikátní. Ač původem vystudovaný technik, práci s dlátem a lipovým dřevem dotáhl k dokonalosti. Za pozornost stojí zejména do detailu propracované postavy. Tvorba Jiřího Birgera ale nezahrnuje jen duchovní tematiku. Mimo betlémy vyřezávám i tu, jak bych řekl, světskou část. To jsou právě ty symboly, které nás doprovází jako trampy, ale je v tom i promítnuta právě ta volnost a svoboda, která jde se mnou. Typické pro Birgerovu práci je přiznání tahů dlátem v řežbě anebo viditelná barva dřeva, pod kterou prosvítají letorosty. Před konečnou úpravou Jiří Birger ošetřuje své skulptury speciálním nátěrem podle starých receptur, který sám připravuje. Řezbář z Nových Homolí u Českých Budějovic je zkrátka perfekcionista každým coulem. Kolikrát se stane, že i to dílo, který udělám, znovu zpátky přeřežu a nechám ho prostě třeba i chvilku stát a pak se
k němu vrací. Jiří Berger tvoří zejména pro potěchu vlastní i své rodiny. Svá díla ale vystavoval po celé České republice, ale třeba i v Itálii, Francii a nebo Německu. Betlémy i další dřevořezby Jiřího Bergera zůstanou v kostele svatého Jana Křtitele až do konce roku. Z Jindřichova Hradce Eliška Čermáková a Ondřej Alexandr Kronika. Ještě do konce roku zdobí chodby Jindřichohradecké knihovny fotografie z Nepálu a Tibetu Jaroslava Havlíka. Desítky černobílých fotografií s unikátní atmosférou si můžete přijít prohlédnout kdykoliv během otevírací doby knihovny. Jaroslav Havlík cestuje po světě s fotoaparátem v ruce už 26 let. Když žil v jižním Německu, často chodil po Alpách. Ty mu ale brzy začaly být malé a když se vypravil do Himalájí a Nepálu, byla to podle něj láska na první pohled. Do hledáčku jeho fotoaparátu se tak dostali jak místní obyvatelé, tak i samotné přírodní scenérie. Zrovna tato fotografie je nazvaná Hořící Daulagiri, protože to byl takový spektákl, kdy ty mraky najednou ozářený sluncem zezadu se vzepěly a vlastně mířily do nebes. Takže to je opravdu úžasná scenérie. Jaroslav Havlík nepodléhá moderním trendům a pro svou tvorbu stále používá klasický analogový fotoaparát s filmem a nejraději se vyjadřuje za pomoci černobílých snímků. Můžu ten materiál pak sám zpracovat, což mě baví, a hrát si s tím, což vlastně můj koníček, protože nejsem profík. Fotografie plné atmosféry z Nepálu a Tibetu zůstanou v Jindřichohradecké knihovně k vidění až do konce roku. Další fotografie ku příkladu je z mý cesty v západní Dolpě, což je takový odlehlý kraj, a ta fotografie se jmenuje Karavana jaků, kde už se pohybují tedy jenom jaci, protože normální koně by to nezvládli, to už je docela vysoko. Na svoji další cestu do milovaného Nepálu se Jaroslav Havlík chystá příští rok na jaře. Do jeho bohaté sbírky fotografií tak přibudou další portrétní i dokumentární snímky. Z Jindřichova Hradce Eliška Čermáková a Ondřej Alexandr Kronika. Jindřichohradecké házenkářky ze soutěže Českého poháru sice už vypadly. Nejlepší házenkářské týmy z celé republiky se ale do Jindřichova Hradce vrátí. Místní hala bude totiž hostit finále celé soutěže. Dovoluji si pozvat příznivce házené i jiné sportovní fanoušky na 29. až 30. prosince tohoto roku do městské haly, kde budeme hostit nejlepší 4 celky ženské házené při akci Český pohár. A při této akci zároveň proběhne dorostenecký turnaj 4 nejlepších celků starších dorostenek. Akce začíná v pátek v 13:00 a pokračuje v sobotu od 9:00. Každý den proběhnou 4 utkání, jak v dorosteneckých, tak v ženských celcích. Víc toho pro vás dnes už nemám. Díky za věnovaný čas a v pátek vás už na obrazovkách Jindřichohradecké televize budou čekat další zprávy od Weigeru.